Tak, a jsme live. Tak jsme druhý, no a co? Byli, ty vole. Nazdar. To ta radost moc dlouho nevydržela z minulého týdne, že to jsem to odkomentoval a zase já jsem si to přál, aby jsem ti to mohl přenechat, ale moc jsem tomu nevěřil teda, že by se to mohlo stát. Sám jsem překvapený. Ty vole. No, všichni Spartani na Twitteru a všude možně psali a vytvářeli tlak, že nám to Plzeň pustí, že jo. Já jsem neříkám, že jsem něco takovýhle naznačoval, ale spíš jsem se tak nějak upínal k tomu, že budou mít v hlavě přece jenom tu Fiorentinu a v nohách taky. Nazdar Davide, nazdar Honzo, nazdar všichni, všechny vás vítáme, zdravíme. A ty vole, to se neukázalo, no. Takže pro mě teda neděle, nevím jak pro tebe víkend, pro mě neděle šílená, protože ještě jak mám rád Arsenal, tak ty vole, začínáš víkend s tím, že oba tvý oblíbený kluby jsou na prvním místě ligy a končí neděle večer a vole, najednou jsou to dvě druhý místa, no. Takže nazdar Štěpáne, nazdar Ondro, zdravíme všechny. U nás to bylo hodně o té sobotě, kde Třinec nám zamáčknul oči v sedmém zápase playoff, takže to bylo jako hodně, hodně nepříjemný pro kluky, co sledují fotbal i hokej, ne fotbal a holky, ale i to, k tomu se dá přidat, že fotbal, hokej a holky. Takže to byla v tomhletom taková poloviční sobota, nicméně jsme nevěděli, jak ta sobota se otočí v neděli v úplnej top pro Spartu, protože nám chybí dvě kola do konce. A tím, že komentuješ, tak bych tě možná poprosil o to, aby si nám řekl, jak to dneska uděláme. Co je na programu 28. dílu Derby podcastu. Zdravím ještě jednou všechny, nazdar kuky, nazdar všichni, čau Honzo. Hele, dnešní program, samozřejmě klasika, nejdřív si dáme nějaký krátký novinky, pak se podíváme na ty dva fotbaly, které se hrály, tentokrát už jsou to jenom dva, malý pražský derby, Bohemka Sparta a potom nedělní šlágr Plzeň Slavie a pak si samozřejmě uděláme preview toho, co nás čeká teďka o víkendu, kdy přijedou Moravani a Slezani. K vám v sobotu Baník a k nám v neděli Sigma Olomouc a samozřejmě nakonec si dáme kopyto kola, jako vždycky. Takže pojďme na ty novinky, Jeníku. Tak pověs mi, co tam máš. Určitě se děly zajímavé věci podle tenhle týden, krom těch fotbalů, o kterých se budeme bavit. Tak co tam máš? Já to nemůžu už vydržet. Já mám novinku tady u sebe ve studiu. Takže poprosím produkční, aby to sepnula a normálně voilà, máme světla. Takže velká novinka 28. dílu, Jenda si pořídil světla a je na něj vidět. Takže to je za mě první novinka. Co jsi tam našel ty? Hele, určitě tam mám jednu novinku a to, že nám od minula přibylo skoro 100 nových odběratelů, což je úplná bomba. Minule jsme říkali, že náš cíl je 500 odběratelů do konce sezóny, ale ten cíl jsme museli přehodnotit a dali jsme si úplně brutální cíl, jimž je 1000 odběratelů celkově. Neříkám, že se nám to může podařit, ale prostě sky is the limit, takže určitě poprosím všechny, kdo se na nás díváte, pomožte nám, protože bez vás to nejde, je to právě o vás, jestli se vám tenhle podcast líbí, jestli ho rádi sledujete, určitě si dejte odběr, pomůžete nám tím a stanete se součástí naší báječný derby komunity. Takže to je moje první novinka, všem vám za to děkuju, že jste si ty odběry zamáčkli, kdo jste mohli a kdo jste to neudělali, tak to prosím udělejte. Tak co tam máme dál? Díky moc taky za mě, aby jsme mohli na tu tisícovku útočit, jak musíme nejdřív přijít těch 500, takže tam chybí nějakých 14 odběratelů, tak snad to vyjde tenhle ten díl. Já jsem minule se tady trošku trápil se jménem trenéra Sparty pro standardky, tak jenom napravím své zaváhání z minula. Tím trenérem je Honza Blažíček, takže dneska o něm určitě taky bude řeč, protože v malém pražském derby padly dva góly ze standardních situací, takže to je taková novinka, spíš můj nedostatek z minula. Ale novinkou je, rozebírali jsme v minulém díle, co čeká Angela Preciada za svůj faul proti libereckému záložníkovi.
a nakonec toho jsou, nebo je, stopka na 4 zápasy. Franc typoval 6 zápasů a takový nějaký hodně tvrdý trest. Já jsem odhadoval 3-4 s přihlédnutím, že se nepoučil z minula, ty vyloučení šly rychle po sobě, takže asi musíme přijmout ten 4-zápasový trest a jsem rád teda, že nevyšel ten 6-zápasový, protože to by znamenalo už asi skoro do konce sezóny. No. Já myslím, že jsem říkal 5, ale i tak jsou to 4, takže Preciado stihne derby v nadstavbě. Otázka, jestli teda bude nasazený do toho zápasu, protože přece jenom ukázal už jako vzorovou nedisciplinovanost a je otázka, jestli mu trenéři vaši můžou jako důvěřovat do takhle vypjatého zápasu, protože jsem přesvědčený o tom, že jestli vy ho nasadíte, tak my ho rozhodně budeme provokovat a rozhodně se zaměříme na to, že je to vlastně, co se týče té disciplíny, tak je to vlastně slabý článek vaší sestavy, už to dvakrát ukázal a myslím si, že určitě bychom se na něj snažili zaměřit a využít to. No tak pak tam máme další novinku, vlastně strašně důležitou pro Českou ligu a to je to, že Viktorka Plzeň uhrála tu podstatnou remízu proti Fiorentině minulý čtvrtek, což znamená, že příští sezónu se bude hrát o to, kdo přes příští sezónu půjde přímo do Ligy mistrů. Takže mistr České ligy, děkujeme Viktorce, ale není to jenom oni, kdo ty body uhrál, uhrála to i Sparta se Sláví, ale začnou zase hvězdné války, tak jsem na to zvědavý, jakým způsobem k tomu ty managementy těch klubů přistoupí a jak moc budou posilovat. Nečekám úplně to, co se dělo vlastně posledně, nebo čekáš něco podobného, že začneme zase vozit nějaký vyčpělý hvězdy 35-letý ze západních lig? Nemyslím si tohleto ani u jednoho týmu. Myslím si, že ty týmy si už našly tak nějakou cestou, kterou chtějí jít s tím nákupem. U Sparty tu cestu teďka spíš vidím, že je schopná zaplatit dražšího hráče. A myslím si, že zase u Slávy je to ta cesta a nákupů těch mladých, nadějných, který třeba ještě nejsou vyhraný, s cílem je zpeněžit. Shodneme se na tomhle tom, že asi takhle jsou nastavený ty transferové podmínky? Jo, určitě jo. Já jako nečekám, že bychom dělali nějaké šílenosti typu Altin Top a Rotáň a Dany a tak. To už z toho jsme vyléčený a spíš čekám, že budou chodit jako takový nějaký zafejrysové, olejinkové a ve vašem případě Birmančevičové a podobně, jakože hráči tohoto kalibru, který ještě jsou prostě v dobrým produktivním věku a který přesně ještě se dají jako poslat dál, ale který zároveň už prostě budou muset mít level, který, kdy jim budeš moc důvěřovat, že i v té lize mistrů třeba budou schopný potom tu následující sezonu zahrát. No. Jo. Takže no jsem na to zvědavej. Ale není to zatím úplně na pořadu dne, jenom máme teďka tuhle informaci, takže se tím úplně extra si zatím zabývat nemusíme. Máme tam ještě jednu novinku, která se týká českého fotbalu, tak nechám to říct tobě, protože asi vy Spartěni z toho máte ještě o něco větší. To rád s dovolením řeknu, protože bych tímhle tím rád pogratuloval. Přesně tak, hrozně rád bych pogratuloval třem Spartěnům a těma jsou Patrik Šik, Shinkansen, Kovy a Bizonek, kteří pomohli Leverkusenu vyhrát titul v německé Bundeslize a jedná se fakt o velký úspěch, takže super kluci, máme z toho radost, stejně tak, jako jak jste zdemolovali přes týden West Ham, taky se na to moc hezky koukalo. Takže gratulace do Německa, do Leverkusenu, do západní části, úplně daleko od nás. A neuvěřitelný vlastně, Xabi Alonso tam přicházel, když ten Leverkusen byl úplně v hajzlu, že byli poslední v tabulce v loňské sezóně a dotáhl to, myslím, asi na 5. místo, jestli se nepletu, a v následující sezóně prostě 5 před koncem, 25 výher, 4 remízy, 0 proher, skóre 74-19 a do toho vlastně jsou ve finále německého poháru a do toho jsou i bez prohry v evropské lize, kde mají docela hezky nakročeno do semifinále, takže ještě pořád prostě ta sezóna může být ještě brutálnější a rekordnější, než zatím byla. Sám se na to zvědavej, že ono se jim říkalo Neverkusen, protože oni do dneška nikdy titul nevyhráli. Takže určitě gratulace do Německa a snad to Šikovi a Kovářovi hodně zvedne náladu.
U Bizonka asi nejsem jistý, že pojede na Euro vzhledem k jeho zdravotnímu stavu, protože ten se doléčí tak akorát před začátkem soustředění a myslím si, že tohle mu jako hodně, hodně uškodilo, protože ten naopak potřeboval něco předvíst do konce té sezóny a teď k tomu jako nebude mít příležitost. Souhlas. Za mě by tam vlastně jezdit neměl, osobně bych. Bohužel, jako když pojede Vence Černý, Václav Černý, takže no. Tam vidím v tom, že to je jeden z hráčů, který je schopen ho jako nahradit. Možná i Vence Černý mi přijde takový fotbalovější, jistější díky věku, ale jako je to velká škoda, no, že Bizonek takhle přišel k úrazu, protože teďka Leverkusen už v podstatě může stavět hráče, který si chce rozehrát a přesně to byla ta šance pro něj. Takže si myslím, že jeho to mrzí nejen i kvůli euru, ale i také kvůli pozici, kterou by si mohl třeba nějak vylepšit v tom Leverkusenu. No. Takže nedobrý období pro Hložana. Přišlo to hodně špatný čas, no. Máš pravdu, že zrovna teďka by v té lize dostával asi větší šance. Předpokládám, že stejně budou chtít dohrát tu sezonu bez ztráty, jo, protože sice máš titul, ale pořád ještě máš příležitost udělat něco rekordního, nějaký zápis, takže by určitě to nevypustili, ale zároveň by to určitě využili pro to, aby vyzkoušeli ty hráče jako trošku z lavičky a tak dále. No, no takže uvidíme, každopádně gratulace Leverkusen a jestli nemáš nějakou další novinku, tak se asi můžeme vrhnout na naší Fortuna ligu a přesuneme se nejdřív do Vršovic, do Dělíčku, kde byla krásná atmosféra od Bohemáků, nádherný choreo hnedka na začátku a hodně zajímavá první půle, která mě se vlastně sledovala dost příjemně, musím říct, protože na vás byla vidět velká nervozita, nebo aspoň tak mi to přišlo. Kuchta pálil jako vždycky daleko od brány, Birmančevič zahazoval šance, některý hráči působili docela podrážděně, tak jsem si to říkal, ty vole, teď prostě pojď jako Bohemko, pojď ještě do nich za kuchni, jako oni se podělaj. A teď ty vole, oni do vás kuchnou ten gól po skvělém centru Kovaříka, který je tam posílal fakt dobře, tou jeho jako božskou levačkou. A pak se posrali. Pak se prostě Klokani vlastně úplně posrali. Z mýho pohledu. Ale jako já jsem, jak jsem to viděl, tak já jsem hrozně rád, že se nepotvrdili ty mý černý scénáře, kde já jsem čekal, že Sparta právě v tomhletom kole si namele ten kokos a šáhne si na to úplný dno té krize. Možná se dá říct, že ten poločas, konec poločasu to dno té krize bylo. Myslím si, že naopak ta druhá půle už vypadala velmi dobře od Sparty. Možná to mohlo připomínat Spartu, i jaký známe z těch předešlých zápasů, jako bylo začátek jara. Ale ona do toho nestupila vůbec s dobrým rozpoložením, protože ona z posledních pěti zápasů byla až na sedmém místě. Takže ta forma fakt nebyla dobrá a bylo na ní vidět to, že ani ne tak jakoby nervozita, ale spíš mi přišlo, že ty hráči jsou hodně podrážděný a bylo to třeba vidět na Honzovi Kuchtovi, prostě se nedařilo, furt to nešlo, dřelo to, ale prostě pak nás vysvobodil gól na 1-1 a pravděpodobně v poločase všechně tam byla lepší atmosféra než v tom předešlém zápase s Mladou Boleslaví, který taky skončil remízou, ale vůbec tam nepřišly ty impulzy do té hry. Ale když jsi viděl tu sestavu, Tuci, že jo, na lajně v podstatě místo Haraslína, i když teda Birmančevič hrál zleva, kde údajně, nebo sám tvrdí, že to má radši než zprava, v záloze Sadílek, tak jaký jsi z toho měl pocit? Protože mně se to docela právě líbilo. Já jsem si říkal, tyhle Sadílek, Tuci, to bude takový nekreativní, vole, to prostě budou se spolíhat hodně na toho Birmu vlastně s Kuchtou, že to nějak tyhle ty dva jako tam vymyslej, ale že to jako může dost drhnout a podle mě to i docela drhlo teda. No přesně tak, jak tobě se to líbilo, tak mně se to nelíbilo a strhla se i na sociálních sítích velká kritika před zápasem právě na postavení Tuciho, že je v základu. Já bych to rád vysvětlil, proč na Tuciho je taková kritika. On za Spartu nastoupil v lize k sedmým zápasům a vystřel na bránu pouze dvakrát.
A prostě jak si udělá obrázek, kdo chce, jaký chce, se dává super čopy za obranu nebo co, ale pokud ti útočník v 7 zápasech vystřelí 2x na bránu, tak to není něco v pořádku a nemyslím si, že by tenhle ten zápas mu opět nějak vyšel. Zase prostě on je strašně statický a prostě furt to samý dokola, to se můžu opakovat a jsem překvapený, jestli on třeba přes léto nabere nějakou dynamiku toho pohybu nebo vlastně proč on v té Spartě jakoby je, protože mi nepřijde určitě jako pravý křídlo a prostě nahoře my máme Ola Tunžiho s Kuchtou, který jsou rozhodně před ním, no, v hierarchii. No, jako musím říct, že mně se taky nelíbí, takže se mi vlastně líbí, když hraje Tuci a docela mě překvapilo, že v Telce říkal Kuba Podaný, že má prostě nádherný míče jako za obranu přesně, že tam má jako úžasnou techniku a tak. Přiznám se, že to jako moc nevidím teda osobně. Jako, samozřejmě Kuba Podaný je bývalý profi fotbalista, tak asi to jako vidí líp než my prach v obyčejní fanoušci, ale teda za mě jako krom asi toho, tuším, že z Galatasaray, kdy vlastně vám to pomohlo jako otočit, tak jinak moc teda chvály si nezasloužil. A to ani včera byl podle mě určitě jako součást toho, proč se vám vůbec nedařilo, protože v podstatě jakýkoliv balon, který se k němu, když už se k němu dostal, tak u něj skončil prostě. Jo, jako přes něj ty akce nikam dál vlastně nepokračovaly, se dá říct za mě. Jinak nevím, jestli jsi si všimnul, tak za mě měl poměrně špatný začátek zápasu Matěj Rineš, který ho opustil taky to začátečnický nadšení. A tohleto nadšení si pamatuju, s tím přicházel třeba i Tomáš Wiesner. On v prvních zápasech střílel góly z pozice wingbacka, takže my jsme byli nadšený, ale Matěj Rineš je to opustil asi ještě dřív než Wiesnera a myslím si, že je teďka na hradě základu. Jemu pomůže v příštím zápase to, že se vykartoval Jarda Zelený, který si myslím, že na takovém podobném herním levelu jako právě Matěj Rineš, jenom ten věk mezi nimi je zhruba 10 let, takže proto Matěj Rineš dostává víc příležitostí, ale myslím si, že tady na této straně nalevo by Sparta klidně mohla přemýšlet nad tím, že právě posílí tuto pozici. Nám se hrozně nedaří z té střední zóny, když se bavíme o wingbackích nebo záložnících, aby byli oni produktivní. A já jsem si tady poznamenal gólovou produktivitu středových hráčů. Kdy dali naposledy gól, tak Kajrinen dal naposledy gól v prosinci a je na tom nejlíp. Stadílek naposledy v listopadu a Matěj Rineš dal naposledy góla v srpnu. Hele, máme půlku dubna a ten kluk nedal 8 měsíců gól. Dostává hodně příležitostí, všechno má super servisy, myslím, od toho týmu. Pomáhají mu, nikdo prostě ho nedusí v tom, jako dusili Karabce. Prostě dělej výkony, dělej čísla, všechno. On tam má klid, ale je úplně zabržděný. A trošku si lámu hlavu nad tím právě, jak se tato jeho pozice jako rozvine. Protože si myslím, že určitě je to hráč, který na Spartu má, ale spíš by měl být teďka na lavici. No. Hele, no, musím říct, že zrovna Rineš, jestli někdo vypadal extra přemotivovaně, tak to byl Rineš samě. Spolu teda s Kuchtou působil, že fakt jako je, nevím, jak to říct česky, all over the place, prostě, že fakt jako by mentálně jako to trošku to, ale nakonec se do toho zápasu jako dostal, měl možná štěstí, že se tam nedostal do nějakých blbých soubojů, kde mohl třeba dostat karty a podobně, protože fakt jako by měl ve očích, fakt měl šílenství za mě úplně, jako já jsem fakt věřil, že zrovna by mohl fakt jako dostat nějakou kartičku a to, ale to se nestalo. Zajímavé ještě tady, zajímavý tady podnět od Kukyho, na to jsem se tě i chtěl zeptat, jako neviděl bys tam radši třeba toho Ševčíka, prostě místo Tuciho, který mně přijde osobně. Za prvý je to český hráč, za druhý prostě technicky, já když jsem ho viděl hrát za vás a jakože to mockrát nebylo, tak mě přišel teda fakt nebezpečný a takovej týmovej prostě, že přesně jako když se k němu dostal balon, tak z toho skoro vždycky něco bylo, že prostě dokáže najít toho spoluhráče nebo i dokáže poslat nebezpečnou střelu. Mně by se třeba líbil osobně, nejsem Spartan, ale mně by se líbil víc. No. Určitě, taky to tak vidím, Kuky to vidí taky tak. Já už jsem to zmiňoval asi dva díly zpátky a
co trošku jsem vyčítal právě Brianovi Priskemu, že on dává až moc šancí právě posilám, který přived, ať už je to Solbakken, ať už je to Tuci, i přesto, že ty hráči jako nemají úplně formu, ani tam úplně jako ještě nezapadají, tak na, právě na úkor třeba Patrika Vidry nebo Michala Ševčíka, tak oni dostávají až moc času, takže samozřejmě to mě mrzí a tady by měl zasáhnout pravděpodobně Tomáš Trosický nebo Tomáš Sivok, aby prostě řekli, hele, je tady akademie, z té akademie potřebujeme dostávat nahoru prostě hráče a pokud ta posila, kterou si přived, prostě nesplňuje teďka nějaký parametry té hry, kterou potřebujeme, tak tam radši prostě jde někoho z té akademie. No. Takže vidím to jako malý současný problém Sparty, která bohužel nedává těmhle těm hráčům tolik příležitostí a nenasazení Ševčíka byla teda za mě chyba v té Opavě, především v tom poháru. Hele, zpátky jakoby k té hře. Bohemka, že v nějaký 39. 40. minutě dala na 1-0, to už jsme tady zmiňovali po krásném centru Kovaříka a řekl bych teda chybě Ládi Krejčího, který si špatně nabral, ježiš, teď jsem zapomněl jméno toho kapitána Bohemky, to se všem omlouvám, Lukáše Hulky. A on ho teda tak jako lehce popostrčil, jo, ale na co si tam Láďa i stěžoval trapně, ale myslím si, že prostě to stoper jako má prostě do toho souboje i trošku jinak. Každopádně Bohemka vedla 1-0. Do té doby byla, dejme tomu, že hrála vyrovnaně, i když asi se dá říct, že jste měli víc šancí i tak, jo. Ale prostě v poli ta hra vaše byla docela jako blbá, taková neuspořádaná, spíš jste se spolíhali na individuální kvalitu Birmančeviče, který často jakoby měl roztrhaný to hřiště a na té léně chodil jeden na jednoho, takže tam něco vymyslel. A pak najednou se ten obraz hry fakt radikálně změnil rychle. Mm-hmm. A mě by jako zajímalo, co si myslíš, jestli prostě do jaký míry je to tím, že ty Bohemáci, že prostě Klokani se prostě podělali z toho vedení a z toho, že prostě ta Sparta, že se jako nasrala zdravě a vlastně přidala ten jeden gír, jakoby zařadila vyšší rychlost a prostě je fakt zamáčkla a podařilo se jí v nastaveném čase první půle srovnat. No já vidím ten úhel té hry toho, že Bohemka nás mohla ohrozit pouze z těch standardních situací, což třeba Sparta umí taky ohrozit ze standardních situací, ale naopak my jsme i přečíslovali, chodili jsme do breaku, prostě ta vyspělost té hry je daleko vyšší a ta tam rozhodla. Takže si nemyslím, že by se Bohemka úplně jako posrala z toho, že vede, to si nemyslím, ale větší kapkou do toho, do té mozaiky bylo to, že Křapkovi došly úplně totálně síly a absolutně nestíhal Birmu a na něj byl prostě pohled fakt, jak když tam postavíš kluka z divize a tam by teda jako nechci pomáhat nebo radit Bohemce, ale tenhle ten hráč si myslím, že jako má možná na lavici, no, jako strašně mě to překvapilo, jak ten Birma si ho obcházel, on mu sežral úplně všechno, on ani do něj nešel, fakt strašně špatný výkon, třeba mohlo to být způsobený teplým počasím, což se minule stalo tomu Kestlovi, že jo, tak prostě vypadal úplně stejně, když za chvilku dostane kouma tam. Takže to vidím jako jeden z důvodů, proč se Sparty začalo dařit, začala hrát na straně, kde byl Křapka, ten přestal stíhat a prostě už se to valilo. No. Tam jako já vidím i problém v tom, říkal jsem si to už celou tu první půli, že právě toho Křapku tam ta Bohemka nechávala furt jako samotného na toho Birmančeviče. A měl vlastně hrozně málo pomoci od těch svých záložníků a neustále vlastně hrál jedna na jedna. Jo. A ono to se hraje celkem těžko, když hraješ proti jednomu z nejlepších útočníků nebo nejlepších křídel ligy, který fakt má skvělý dribbling a je schopný si tě tam prostě pokoupat. Tak jako ono tě to pak i mentálně srazí, začneš se trošku bát, když už tě jednou dvakrát odešel a podle mě potřebuješ pomoc. Jo. A jako on měl vlastně nad sebou Berana, což za mě, ač je to teda hráč, který patří Slávy, tak podle mě úplně marnej. Dokonce trenér Veselý říkal, že Beran jako, že chce odejít do zahraničí, jako hrozně, to by mě fakt zajímalo, kam chce frér jít, vole, má 40 kilo i z postelí a když je někdo takhle mrňavej a lehoučkej, tak fakt musí mít extrémně skvělou techniku, jo, a extrémně velkou jakoby pracovní morálku a potom hřišti lítat, protože prostě už ta nízká váha už je jakoby nevýhodou, jo, on odlítává ze soubojů, nevyhrává je a dopředu jako taky nic vlastně moc neukazuje a řekl bych právě, že i dozadu, že si myslím, nechci to svádět teda jenom na něj, ale
myslím si, že to ono. Myslím si, že ta Bohemka jako měla víc právě tomu Křapkovi pomoct a nenechat toho Birmančeviče, aby si z něj dělal trhací kalendář. Ale podle tebe hrála Bohemka líp na Slávii než doma proti Spartě? Když se podívám na celý zápas, od první do poslední minuty, tak bych řekl, že asi jo, protože v druhé půli proti vám ta Bohemka úplně odpadla. Tam už jste to prostě drželi naprosto jako ve svých otěžích a vlastně měli jste to fakt jako v klídku, když to u nás tak nějak jako, ale taky nás moc neohrožovali, jo, taky jako bylo prostě, já nevím, 60. nebo kdy už bylo relativně po zápase a pak snižovali na 2-1 úplně na konci, tak je to taky o tom, jak hrajou oba ty týmy, že jo, to se vždycky tak jako těžko můžeš hodnotit jenom jeden, jak hrál v jednom a v druhém zápase, protože proti sobě ještě má toho soupeře, ale myslím si, že v té první půli asi jo, v té první půli hrála líp, než se předvedla u nás, ale v té druhé naopak hůř, takže dohromady nevím, no. Jako asi jste působili možná i dominantně, když sečteš celý ten zápas a myslím se, že i statisticky, že jste měli jako XG skoro 4, jo. A oni jo. Ale taky měli samozřejmě nějaký šance. Ty statistiky byly nesmírně vyrovnané, to je nadržení míče bylo 50 na 50, myslím si, že tam bylo 11 střel od obou týmů, takže když se podíváš na statistiky, tak tomu zápasu a tomu výsledku tolik neodpovídají. Takže ne, vždycky se dá jenom ten zápas prostě vycucnout z těch čísel, ale Sparta za mě ten výsledek je odpovídající a musím ještě zmínit, že oba góly, nebo padly tam dva góly ze standardních situací, Sparta jeden dostala, druhý střelila a minule jsme to rozebírali detailně a nevidím tam zatím žádný posun v tom zahrávání těch standardních situací, přestože jsme jeden gól dali, tak prostě ty nejsou vůbec nebezpečný, ty standardky z rohu, ze hry, prostě nic moc, ani ty auty házený jakoby sadílkem, prostě to tak letí dlouho, nevím, no, nejsem úplně spokojený s těma standardkama od Sparty a je určitě na čem pracovat, no, takže to je takový můj poslední bod asi k tomu zápasu na Bohemce, který nám dal poměrně lehce 3 body a neskutečně to zvedne tu kabinu teďka. A po té neděli si myslím, že tam bude jako fakt dobrá nálada. Toho se bojím. Působilo to tak, když jste se pak dostali do toho vedení a to, že jste se vlastně uklidnili a jako... Nerad to říkám jako sešívka, ale přišlo mi, no, že to tak působí jako takový trošku breaking point té vaší jako docela dlouhý neformy, že prostě jste se hecli, konečně vyhráli jste docela těžký zápas na těžkém hřišti proti přece jenom jako kvalitnímu soupeři, i když Bohemka si tímhletím dost jako zatopila a může se jí dost dobře stát, že fakt skončí v té skupině o záchranu, což oproti aktuálně jsou, že jo, 11. a ztrácejí 4 body na 10. místo na Teplice. Myslím si, že Bohemky se spíš bude týkat ten boj o záchranu. A na druhou stranu je jako nejvejš v té tabulce těch nejhorších, to znamená, že by asi to měla nějak v klidu dohrát a to já jí jako budu určitě přát. Pojďme do Plzně. Byl to zápas víkendu a já samozřejmě s toho mám velkou radost a rovnou pošlu takovou ostrou řeč proti tobě, že když Slávě letos neporazila ani Spartu, ani Plzeň, tak myslíš, že to i přesto může být mistrovská sezóna pro ní? No nevím, protože je fakt, že sdílel to Folpy včera mini tabulku top trojky, kdy Plzeň má 9 bodů ze 4 zápasů, skóre 8-3, Sparta 5 bodů, skóre 3-6 a Slávie 2 body a skóre 2-4. Takže my jsme s tou top trojkou získali pouhý 2 body a to je fakt jako zoufale málo a už to možná na něco ukazuje. Na co myslíš, že to ukazuje? Myslím si, že prostě... ta kvalita není tak velká, jako bývala v těch předchozích sezónách. Za mě. Není to spíš třeba strategií nebo taktikou, do který do toho vstupujete, že dřív jste mi přišli, že prostě jdete za každou cenu vyhrát, my jsme Slávy a tady vyhrajeme. A teďka už se tak nějak moc taktizuje, ale nevezmeme radši remízu, aby do tabulky tam to udělá tohleto. Není to spíš
ty trenéři, jako že by tam nějak moc spekulovali nad tím, jak to udělat? Že nenechávají týře takový ten průběh, aby tam to Slávě vyloupila? Hele, já jsem byl překvapený, že Jindra Trpišovský po tom zápase vlastně říkal, že nám chyběla jako energie, že nám chyběla vlastně odvaha, že nám chyběla rychlost, jo, a že nám vlastně chybělo takový to jakoby nějaký mentální nastavení v tom zápase. A není to poprvé, tohle vlastně říkal i doma proti Plzni. A ty derby si myslím, že byly trošičku o něčem jiným. To bylo spíše, že se fakt ty týmy vynulovaly, ale oba ty zápasy z Plzní jsme podle mě projeli i jako v hlavách, tak nějak v nastavení. A to mě trošku jakoby děsí, no, vlastně, tady ten fakt. Jako z toho nemám radost a jakkoliv vůbec nepatřím do týmu jako Trpišovský ven, nebo tak, jako fakt ne, tak zároveň si myslím, že by prostě neměli být nekritizovatelní ty naši trenéři, že prostě nepatřím mezi ty lidi, kteří vole za každou cenu si budou furt mazat med kolem huby a říkat si, jak máme nejlepší trenéry a nejlepší všechno a nepřiznat si, že to třeba občas posrali. Jo. A za mě je to divný. Mně je to vlastně divný, že vlastně Plzeň, která jako my držíme všechny trumfy, oni prostě mají před sebou super těžký, super důležitý zápas ve Florencii, jsou unavenější, prostě odehráli o dva zápasy za 14 dní víc a na tom hřišti působí mnohem líp oni. A víc si věřili, tam to bylo fakt o tom, že jako tomu našemu výkonu chybilo úplně všechno, nejenom takticky bych řekl, ale chyběla tomu i nějaká asi možná lepší reakce trenéra, i když teda střídal v opůli, podle mě tomu chyběla i dobře trefená sestava, ale pořád mi vlastně nejhorší přijde to, že se prostě může stát Slávy týmu, který vlastně aktuálně do toho kola šel z prvního místa ligy, těsně před koncem, že se prostě může stát, že jako není, a trenér to přizná, že vlastně není mentálně správně nastavený, ty vole. To prostě je divný. A není to letos jako poprvý a nevím, jako nevím, co zatím je, jestli to je spíš těch hráčích, vole, protože jako už se o tom bavíme asi delší dobu, že nám tam chybějí takový ty bad boyové, no. Mm-hmm. No, já jsem se tě minule ptal právě na to, jestli cítíš to, že Slávy je ve formě, ty jsi mi odpovídal, že jo, a já jsem právě tuhletou otázku tak trošku chtěl přivolat to, že ta forma vždycky končí. Já si myslím, že ta neforma potká každý tým v lize na určitý období. Řekl bych, že pro Spartu a Slávy to můžou být 2-3 zápasy plus minus. Takže jsem rád, že teďka to asi bude trošku neforma u vás s tím, čím my jsme si prošli, ale myslím si, že vy tam budete mít teďka jednoduchého soupeře zpátky, abyste se vrátili do té hry, takže to vám může docela pomoct, ale k preview příštího kola se ještě dostaneme. Víš, kdo byl v tom zápase, kdo z vašich hráčů dostal nejnižší hodnocení? Nebo typnul bys to, kdo to mohl být, když si to nevíš? Kdo z našich hráčů byl nejhůř hodnocený v tomhletom zápase? No hele, já kdybych se nad tím měl, takhle nevím, že jsem se nedíval na hodnocení, ale za sebe bych řekl, kdo byl podle mě nejhorší na hřišti, byl Konrad Valem a Ondřej Zmrzlý. Valem byl absolutně neviditelný, Zmrzlý se bál, a i když teda Jurečka byl taky špatný, no. Tak já nevím kdo to byl teda. No, tak kdo? Řekl si jich to. Netrefil si ani jednoho, čověče. Nejhoršíma hráčema byly vyhodnocený Mojmír Chytil a Staněk. Dostali 6-0 známku, 6,0. Ale ono to tam lítalo kolem té šestky u všech hráčů. Někdo měl 6-4, 6-3, takže to jenom je to takhle, jak mě zajímalo, koho ty si viděl jako nejhoršího, no. Protože mě se třeba vůbec nelíbil za Fejris, a no. Především to jeho chování a až na tu jednu přihrávku, která byla moc fajn, si myslím, měla v oči, tak hodně srážel celý ten týmový výkon, což jako nebyl týmový, no, moc od něj. No, jako ono celkově prostě za mě ta sestava nebyla dobře trefená. Mně se, a já to jako kritizuju v podstatě vždycky, jo. Já jsem hrozně nerad, když prostě Lukáš Provod hraje na lajně. A myslím si, že je tam utopený, zdá se mi to snad v každém zápase, že tam prostě nepatří, je to hráč, který patří do prostřed hřiště,
ideálně jako do na jako AMF na útočního záložníka, anebo prostě doprostřed třeba klidně i do trojčlenné zálohy, protože si myslím, že tam nejlíp může ukázat ty svoje přednosti a ten jakoby široký rádius akční, který on má, a zároveň má trošku jakoby pomalejší otočku s balónem a tak dále, takže potřebuje trošičku víc jako prostoru než u té liney. A navíc nemá, on jako neumí úplně přejít jako hráče rychlostí kličkou. A to přece na té čáře jako potřebuješ, podle mě. A vlastně ty kraje valem zmrzlý, OK, ty jakoby bych tam asi nasadil taky, ale byly marný, ale pak prostě ta pravá strana provod Vlček, kdy Tomáš Vlček je výborný, hlavně stoper, bych řekl, teda rychlej hráč, ale dopředu je to špatný prostě. Zatím vůbec nemá ty návyky jako útočícího pravýho beka. A Lukáš Provod, který prostě není pravý útočník, jako není pravý křídlo ani náhodou, tak to za mě bylo vlastně šílený. A my jsme po té straně neměli fakt jako vůbec nic, ale vůbec. A Plzni se to strašně snadno bránilo. A to je potom jako hrozně složitý pro ten tým, když prostě nejseš si v zásadních jako částech toho hřiště vytvořit žádnou převahu jako schopnej. Ale jako třeba oproti nám, my jsme tam dostali 4-0 nedávno, tak furt jsme přišli jako relativně dost soustředěný oproti nám, že nám se to tam valilo, tam to padalo, prostě nesoustředěnost, nedostupovali jsme, nám chybělo úplně všechno, takže jako měl jsem stejný pocit, jako máš ty, ale my jsme dostali 4-0, ale myslím si, že ta hra vypadala jako oba jsme čekali, že ten náš tým tam uhraje něco lepšího, takže jak jsi říkal v minulém díle, že Lišák Koubek zase něco upeče, tak jsi to docela trefil, no. Takže za mě asi ocenění pro Koubka, co? Že v jakém věku se dokáže připravit a ten tým namotivovat v takhle nahuštěném programu. No je to zajímavé, jako když si to vezmeš, vrátíme se ještě k té minitabulce, že jo, těch 9 bodů, který Plzeň získala proti pražským S, tak jako asi to ukazuje, a nejenom to, ale i ty výsledky v té Evropě, že oni ty velký zápasy umějí, je to prostě kvalitní tým a Koubek sám říkal, že vlastně chtěl jako výrazně, nebo že měl poměrně jako jinou taktiku proti té Fiorentině než proti Slavii a tentokrát prostě se mu to jako opět povedlo, i když teda vás tam zničil jako úplně jiným způsobem, proti nám měli vlastně jedinou střelu za celý zápas, jo. Takže on to byl spíš remízový zápas a tím nechci říct, že si Plzeň nezasloužila vyhrát. Jestli si to někdo zasloužil vyhrát, tak to byla Plzeň, ale jako spíš to byla jako plichta 0-0 skoro, jo. Ale prostě jim se bez problémů podařilo nás vynulovat a do toho přece jenom jako využívat toho chorýho a i třeba Kopice po straně a nějakým způsobem být nebezpečný a do toho mít hromady standardek, protože my jsme neustále faulovali, že? Jako vždycky teda. Ale všiml jsem si, že jeho Houštecký v Oberlích, tak snad ho nikdo netrefil na přechodu, nevíš, jak se to událo. Já myslím, že tak, on měl několik nějakých operací, jako z kyčlí a tak dále, takže není to o tom, že by ho někdo trefil. Že pořád to souvisí s jeho zdravotním stavem a řešením jako tady toho tématu. No. Tak vidíš, to ani nevím, že má kyčle odrovnaný, takže aspoň to, aspoň takhle se to dozvíme, že jestli jsi říkal kyčle. No jako, jak říká Honza, ono fakt jako musím říct, že v tom našem sešívaném táboře, že by byl nějaký jeho mluvčí, ale pak je jako rozčarování z toho způsobu, jakým jsme tam hráli. Jo? Ona prostě jiná věc je, že tam nastoupíš prostě v plný parádě a třeba smolně prohraješ, nebo v nějakým jako otevřeném utkání, anebo prostě, ale tady mě tam prostě fakt chyběla vlastně ta odvaha a bojím se, že ten tým, já to teda jaký říkám deal, jo? A i tak můžeme vyhrát titul, ale že prostě trochu blbě složený. A to bych řekl jako charakterově, nejenom pozičně, to říkám od začátku sezóny, co se tady o tom bavíme, že prostě máme 5 hrotových útočníků a jedno jediné křídlo, což je za mě fakt jako zvláštní a v podstatě jenom 3 záložníky, ale asi charakterově, že prostě nám tam chybějí víc jako Bořilové, který prostě Bořa už bohužel prostě asi fyzicky není úplně na to, aby hrál často. A je zdravý?
Teďka byl na lavičce, ano, teďka byl zdravý, teď byl zdravý. Nám vypadli v tom týdnu Douděra s Holešem, což jako byla velká ztráta. Hlavně bych řekl, že vlastně ten Douděra možná víc než Holeš, že nám strašně právě na tom křídle chyběl. A bojím se, jak na tom bude, protože on vypad už vlastně střídal v zápase s Bohemkou, takže celý týden byl out a vlastně nevíme úplně, co s ním je a my ho budeme hodně potřebovat, teda musím říct, do zbytku sezóny. Ne, že by nám nějak extra chyběl třeba proti Sigmě nebo Hradci, to si myslím, že jsme schopní vyhrát, ale potom v těch těžkých zápasech v té nadstavbě ho fakt jako budeme potřebovat, protože takhle být nebezpečný v té nadstavbě, tak se můžeme s titulem jako rozloučit v podstatě. No, uvidíme, jak Plzeň zamíchá kartama v té nadstavbě, ještě to bude zajímavý. Nicméně ve mně teda pěkně zatunulo, když Oskar vypustil tu střelu v 90. Tam měla docela parametry a tak, kdyby tam jako zapadla, tak nádherný gól. Takže to fakt bylo dobrý, ta sedla. A jinak, co je zajímavá statistika, tak ve druhém poločase statistika faulů jste vyhráli 10-0. To říká, že nemáte ty bořiče a tohleto, přitom ta statistika faulů vypovídá jednoznačně pro vás, takže to je taky zajímavý styl, tenhle ten na faule hodně přerušování a tak. Ale my jsme tým, který vždycky hodně fauluje. Jo, když se podíváš na naše statistiky, téměř v jakýmkoliv zápase máme víc faulů než soupeř. Není to, že by jsme byli nějaký prasata, ale prostě asi spíš tím, že hodně se snažíme jako agresivně dostupovat ty hráče a když ten souboj jako prohrajeme, tak ho nějak zastavujeme a tak. Možná v tom budou i nějaký pokyny, si myslím, ale spíš nějaký jako návyky, nácviky z tréninku a tedy. No. Takže jo, to jsem taky koukal, že vlastně Plzni nebyl písknutý žádný faul. Tím teda neobvinuju rozhodčího, který si myslím, že vlastně neměl skoro žádnou práci jako, jo, v tom zápase. Z hlediska rozhodování byl takový úplně pohodový, jenom tam správně jakoby odvolali ten gól, že jo, Šulce. A v tu chvíli jsem si říkal, ty vole, to by nás mělo nakoupnout prostě, že se jim podařilo v síti, že třeba nás to nějak probere. Pak jsme to vlastně přestřídali strašně pozdě, třeba toho Matese Juráska za mě. Zvlášť když to vidím, co tam pak některý hráči předvádějí, tak si myslím, že fakt bych ho rád viděl někdy od začátku. Vím, že není zas tak strašně pracovitý třeba dozadu a tedy, ale tak ať to za něj zase odřou ty hráči, hráči, který neumějí hrát pořádně dopředu. Jo. No, tak by to mělo být, no. Musíš vybrat prostě to nejsilnější a pomoct si k tomu, aby si dosáhnul toho nejlepšího svýho výkonu, takže tam by ta pomoc určitě měla přijít. Co se týká těch faulů, tak zase paradoxem je to, že Sparta těch faulů má nejméně v lize, ale nejvíc červených karet, takže to je takový kolor. Jste prasata, vole. My tam ty bořily máme, no, takže to nám nechybí. Tak co, ještě něco k té Plzni? Myslíš si, že tenhle ten zápas rozhodnul o titulu, nebo tam budou ještě jiný klíčový zápasy? Ale myslím si, že určitě nerozhodnul, je 7 kol do konce, takže ještě jako hodně o co hrát, ale jako trošku mě znervoznil v tom, že když si představím ty těžký zápasy v té lize, tak jsme nezvládli ani jeden. Jo. A můžu si k tomu ještě přičíst ten pohár, tak dejme tomu, to je 5 zápasů s top trojkou a máme z toho, vole, 3 remízy a 2 prohry, jo? Nebo 2 remízy a 3 prohry, když beru tu prohru v prodloužení, což vzhledem k té nadstavbě nevěstí nic extra dobrýho a prostě budeme se muset nějak přizpůsobit, jo? Nebo udělat něco asi jinak, protože tohle to nestačilo a nestačí. Jo? A Takže jsem na to zvědavej. No. Tady ještě možná jenom okomentuju toho Jurečku, kterýho taky hodně vlastně slávisti kritizovali a za mě dneska ještě tak probíhaly takový různý twitterový debaty o něm. Já si myslím, že prostě bychom měli hrát na jednoho hroťáka, mít normálně 2 křídla, protože s těma 2 hrotama nám moc ani nefunguje pressing. Oni si jako to dobře nerozebírají, ty 2 hráči mi přijde. A kdybychom hráli na jednoho, tak bych radši hrál v základu Mojmíra Chytila. Jurečka mě trošku nasral v té asi té 5. minutě, kdy prostě jdeme v podstatě 3 na jednoho a on prostě střílí, ty vole, z 25 metrů, jako takovou jako špatnou střelu.
já to chápu, že zase prostě už to máš v hlavě, že chceš vybombit a už se jako nedíváš pořádně, kde kdo je, ale tam měl v podstatě jak Chytilovi, tak Provodovi mohl nahrávat do velký šance a místo toho ten balon vlastně úplně odevzdal. Jo. A nebo mohl jít o 4 metry ještě blíž k té bráně. Tohle bylo fakt jako extrémně špatný rozhodnutí a zbytek toho zápasu byl jako úplně nulový. A za mě mohl jít dolů taky mnohem dřív vlastně. Obecně si myslím, že Trpišovský těma střídáníma mě to nasralo. Myslím si, že měl střídat prostě dřív a trošku jinak. Mohl tam mít prostě masopust třeba na pravýho beka, který by byl přece jenom jako aktivnější. Mohl tam mít dřív ten Matěj Jurásek. Konrád Valem tam fakt jako moc neměl co dělat, protože hrál hrozně. No. Když se podíváme na tu Plzeň, ty vole, oni kdyby jako to nepodělali, já nevím, neprohráli doma s Libercem, neremizovali v Karviní a tedy, tak jsou mnohem blíž k tomu čelu. Jako. Co? Já jsem na ně moc zvědavej v příští sezóně. Je tam nový majitel, jsem zvědavej, jestli zůstane Koubek, tam je strašně moc otazníků právě a to Plzeň má jako výborný tým. Já snad to jako nepřestřelím moc, když řeknu, že v současnosti je to jako nejsilnější český tým, protože on může čelit jakoby silným soupeřům a nemyslím si, že třeba Fiorentina dosahuje kvalit Liverpoolu, s tím bude souhlasit asi většina, ale myslím si, že to zadání od Koubka bylo naprosto perfektní a prostě ona taky svým způsobem mohla z něčeho udeřit, dát ten jeden gol, protože ten Chory je nevyzpytatelný a on moc jako šancí nepotřebuje na to, aby udeřil. Takže mě ty zápasy byly dobře sehraný od Plzně, jak proti Spartě, proti Fiorentině, takže za mě to teďka vypovídá, takže oni jsou jako nejsilnější český tým, takže snad nepošlu lidi proti sobě, ale tak to na mě působí. No minimálně podle té minitabulky, kdyby jsme to hodnotili, tak je to pravda. A ve vzájemných zápasech byli nejlepší zatím. Uvidíme ještě, jak dopadne ta nadstavba, kde se ještě všichni společně setkáme a vlastně, jestli se nemýlím, tak ať bude druhý nebo první, tak vlastně oba budeme mít Plzeň doma. Mm-hmm. Takže ta tím ještě může hodně taky jako výrazně zamíchat. No. Mohla by. Říkal to už Petr Čvancara v Tiki-taka minulém díle, že prostě bude hodně záležet, kdo vyhraje titul přesně na tom, jak se povedou ty zápasy s Plzní. Takže to je takový jediný strašák, který tam teďka je. A jsem na to zvědavý, no. Je to fajn? Narazem jsou tři týmy, tři kvalitní týmy. Takže bude to boj, dokonce nám chybějí poslední dvě kola. My se na to předposlední kolo podíváme, protože to bude 29. kolo a asi začneme na Spartě proti Baníku. Co ty na to? Určitě začneme. Já ještě jenom chci pozdravit všech 64 lidí, kteří tady s náma teďka jsou. Všem vám děkujeme, že se s náma účastníte dnešního večerního derby podcastu. Poprosím vás všechny, jestli nám můžete pomoct tím, že dáte like tomuhletomu videu, protože ono se to potom mnohem líp šíří a už jsme se o tom mnohokrát přesvědčili, takže jestli jste to ještě neudělali, tak prosím vás, dejte like. A ještě jsme se s Honzou po minulém derby podcastu dohodli, že pozdravíme jednu osobu. A sice my jsme tady se bavili o tom, že nás nesledujou žádný holky. A potom nám do komentářů napsala uživatelka Megany. Že je holka a že se na nás kouká a ráda. Takže zdravíme jmenovitě Megany, jestli tenhle ten díl uvidí. Tak čau, děkujeme moc, jsi zatím jediná žena, která se ozvala. A jdeme k tomu fotbalu. No tak přijedou Baníkovci k vám. Tým, který venku hraje líp než doma, co si budeme povídat. Získali tam výrazně víc bodů. Zároveň teda na Letný hraje téměř vždycky špatně. Tak jak se na to utkání těšíš, protože po fanouškovské stránce to bude samozřejmě zase úplnej top a po fotbalový by to taky mohlo být zajímavý. Já se na to těším obrovsky, protože já zítra odlítám do Albánie a vracím se ve 2 hodiny na letiště a zápas je od 3. Já jsem ten zápas původně neměl stihnout, ale posunuli mi let asi o 11 hodin dopředu. Takže absolutní bomba, že se tam dostanu, sice
počasí varuju všechny, nebude nic moc, skončily nám teplý dny, takže i si myslím, že se to může trošku podepsat na té hře. Mohlo by tam přijít nějaké zranění, bude opravdu chladno, bude déšť. Jedinou výhodou asi je to, že se hraje od 3 a ne třeba od 6, takže tam bude ještě ta teplejší část dne. A jaký mám pocity, no, přijede hele zvučný soupeř, kterému se fakt daří venku. A poslední domácí zápas Sparty proti Baníku byl v roce 2022 a byla to remíza 1-1, takže my jsme v roce 2023 nehráli doma proti Baníku, za celý rok nebyli u nás, takže i tohle se může stát. A hele, když jsem se koukal na posledních 20 zápasů vzájemných mezi Spartou a Baníkem, tak Baník vyhrál pouze jednou a to v roce 2018, takže myslím si, že Spartu by nemělo čekat nějaký klopítnutí s tímhle soupeřem, když zřečí statistik. A myslím si, že my si můžeme dovolit i remizovat. Já to teda nepřivolávám ani nečekám, ale tím, že jsou dvě kola do konce základní části, tak v podstatě my, když remizujeme s Baníkem a vyhráme v Olomouci, což očekávám víc, tak my budeme na prvním místě. No. Co se může dít podle tebe na Letný v sobotu od 3? No, jsem na to hodně zvědavý. Je pravda, že v uvozovkách vám může stačit plichta, tak doufám, že si to myslí i Brian Priske a celý váš realizák a že budete hrát na plichtu, protože samozřejmě půjde potom o skóre, kterým když vyhrajeme proti Signě, tak se začne srovnávat. Aktuálně máte o 2 vstřelený góly lepší skóre, takže je to velice těsný a může se to docela snadno srovnat. No, co já čekám, jako upřímně, já prostě zrovna Baníku u vás moc nevěřím, jakkoliv se mi Baník jsem se několikrát díval, letos se mi docela i líbí, jak občas hraje, i když kritizuju vždycky Hapala a td. Ale on má fakt jako zajímavý, dobrý hráče. Například našeho Evertona, který zmiňuje David, který si myslím, že samozřejmě, že nám chybí, ty vole. To je prostě výborný technický hráč, 11 gólů. Občas ten trpišák nad někým strašně rychle zlomí hůl, jo. Asi to je kvůli nějaký třeba pracovitosti, nepracovitosti. Ale takhle kvalitního technického hráče my nemáme. Táhne Baník, reálně jako bez Evertonových gólů by byly někde 7., 8., že jo. Co si budeme povídat, Baník je 4., hlavně díky tomu, že Slovácko a Sigma, který například, že jo, byli nad ním po podzimu, tak mají absolutně tragický jaro, o Sigmě si ještě povíme, ale ty týmy v podstatě získaly třeba 85% svých bodů na podzim a 15 teďka na jaře a vlastně hrajou, mají úplně katastrofální formy a ten Baník je vlastně nejlepší z nejhorších, se dá říct, proto jako je 4. Jo. Na druhou stranu, hele, já se bojím ty jejich obrany, to je podle mě fakt jako příšerná. Bylo to vidět teďka s tou Karvinou, ty vole, jako, co si tam nechali dát za ten gól. Viděl jsi to, jak kolem Friedricha ten hráč jako tak trošku přidal a prostě kolem něj proběh a on tak jako se podíval, vole, gól. Bojím se těch obrany, myslím si, že tam jsou strašně zranitelný a na to jsem docela zvědavej. Na druhou stranu zase jako slušně silný útok, no. Jo, mám to tady poznamenaný a rozhodně Baník je typ týmu, který nikdy nezaleze, nikdy to nezabetonuje a tím je pro mě sympatický v tom, že vždycky chce hrát ten fotbal, ale díky tomu, že ten fotbal chce hrát, tak právě vyhrál asi jenom jeden z těch 20 posledních zápasů se Spartou a my vidíme tu slabinu v Baníku, kde brankář Letáček za mě má trošku obezitu, i když ty golmani jsou jakoby narostlí tohleto, ale má prostě nadváhu, nevypadá vůbec dobře, hra nohou, špatná odraz, jediný, co zhruba tak má dobrýho, je reflex a na čáře, že je dobrý. To samý se můžeme takhle bavit o Davidovi Liškovi, který prostě nemá rychlost a pokud tam na něj naběhne, ať už Harasí nebo Birma, tak to bude prostě pro něj hodně těžký a v posledním zápase naskočil Míša Friedrich
A to je za mě úplně nemožný, aby takovýhle hráč hrál proti Spartě. To je právě ten hráč, který mu tam utek ten útočník Karviný a prostě úplně vymazal. Takže celá zadní řada dává nebo dělá strašně velké množství chyb. A ještě další slabinou Baníku si myslím, že je trenér Hapal. A prostě to, když všechno sečteš, tak s tímhle tím asi nemůžeš přijíždět na Spartu, když máš odpálenou celou zadní řadu a trenéra, tak nějak jako hodně, hodně takového průměrného. No. Tak Spartěni ho nemůžou mít rádi už za to, jak tehdy zahodil tu pendu v Lize mistrů proti Barceloně, tuším, že to bylo. Pamatuju si to, byl jsem docela malej kluk, ale tím si to podělal. David Štěpán tady píše, že ještě se jim vykartoval Blažek, že jo, což je jeden ze tří stoperů, který vlastně pravidelně jako nastupoval v té tříčlenné obraně Baníku, takže to budou muset nějakým způsobem upravit. A dá se říct, že vlastně ta jejich obrana je jako hodně pomalá a hodně taková jako neobratná a je to určitě jejich slabina. Na druhou stranu má jako dost dobrý záložníky, bych řekl. Který se mně osobně jako dost líbí a některý mají jako solidní formu. Rigo, Buchta prostě, Boula taky jako má dobrý zápasy. A do toho mají útok, který prostě je schopný uplíct z hovna bič, vole, jako jo. Tanko, hráč výborný do breaku, který fakt je schopný zdrhnout, i když prostě pak většinu těch svých šancí jako nedá, tak prostě je nebezpečný. A Everton, který mu stačí hodně málo prostoru kdekoliv kolem vápna a dává gól, jo. Takže možná by to mohl být docela otevřený zápas. Co ty myslíš, jako gólově, že by to mohly být hody? Jo, zmiňuje to tady Honza, že tam koukáže záda Krejčímu. Nemyslím si, že to musí být vyloženě jenom Krejčí. On si myslím, že Krejčí si to ještě asi tím tělem dokáže trošku pohlídat, ale rozhodně to je velký nebezpečí od Baníku, to samý ten Everton, kterýho si zmínil, a tak jak jsem kritizoval Baník vzadu, tak Baník vepředu v té ofenzivní části se musí chválit. Když tady doplnil nás někdo, že Blažek získal žlutou kartu a bude stát, tak u nás to je Jarda Zelený, který dostal taky čtvrtou v sezóně a je tedy jasné, že celý zápas odehraje Matěj Rineš. A v televizním utkání komentátoři se nedokázali shodnout, jestli Ola Tunji dostal třetí nebo čtvrtou v sezóně. Já jsem to hledal ve statistikách, nenašel jsem to. Takže ještě možný, že Ola Tunji nemůže naskočit do tohohle utkání, což by bylo možná docela dobrý. V tom případě by asi Tuci zůstal na lavičce, aby pak na posledních několik minut vystřídal třeba Honzu Kuchtu. Takže to s Tucim, no, to je prostě otázka. Ale to musím říct jenom k těm kartám. Jako musím tady fakt skritizovat ty vole Fortunu a Fortuna Ligu, že já jsem se díval taky na web Fortuna Ligy, oficiální web Fortuna Ligy na karetní tresty. A tam je jenom Preciado, který tam má 4 zápasy pořád, takže mu to ještě ani jako neodečetli. Tyve, já nevím, no, sorry, ale prostě to fakt nemůžete vole v té Fortuně ty statistiky jako držet nějak přesně a prostě mít to jako aktualizovaný. A mně to přijde jako mega fail teda, sorry. Prostě ty seš vole oficiální provozovatel, vole, oficiální, prostě titulární sponzor ligy a nejsi schopný, vole, mít jakoby v pořádku pro fanoušky, který to zajímá svoje statistiky, jo, to jako sorry, ale přijde mi to fakt trapný. Fakt trapný, protože to je fakt easy to jako nějak jakoby držet podle mě pod dohledem. A nebudu tady tím zdržovat, ale prostě nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí, no. Přijde mi to fail, protože na jakoukoliv soutěž prostě sleduju Premier League, tam je o tom milion informací, úplně všechno. A tady jako nejseš schopnej se najít, kolik má kdo žlutejch, ty vole. No, bohužel jsem to nenašel. Zajímalo by mě to, jestli bude Oli k dispozici. A tady Petr typuje, že padne 4,5 a více gólů. Takže asi jenom potvrzuje to mínění, že prostě se bude hrát ofenzivní fotbal. Jediný, co to může kazit, prostě může být ten déšť, který já mám tu předpověď relativně přesnou, kterou potřebuji pro svoji práci. Takže tam se čeká prostě jako nehezký počasí. Fortuna začíná makat až v úterý vždycky. No to počasí bude šílený, jako to, jak jsme si říkali teďka, prostě nádherný dva fotbalový víkendy, že jo, který jsme si krásně užili na stadionech a teď najednou jako přijde zase docela peklo, bude prostě, já nevím, lehce nad nulou a bude,
bude hnus, no, takže, takže na to jsem taky zvedl. Tak na Sportu před zápasem psali, že Olatunji je v ohrožení, tím pádem, jestli tu kartu dostal, tak, tak by měl být vlastně distancovaný teda tady z toho zápasu. No, tak uvidíme. Uvidíme. Ještě tam mám jednu věc, poslední asi, že se uzdravil Adam Karabec, takže to je taková možnost zase třeba na to místo, kde hrál Tuci, že třeba Karabec by mohl dostat místo, příležitost si zahrát, a myslím si, že proti tomu Baníku by to mohlo být dobrý zápas pro něj, tím, že ta hra je otevřená, je tam víc prostorů, takže Adam Karabec, nevím, jak je na tom, jestli zase bude na 30 a třeba už nastoupí aspoň na pár minut, anebo jestli po něm Brian šáhne na celý zápas, tím by mě hodně překvapil, ale je fajn, že je zpátky a uzdravený. A snažil jsem se zjistit, jak mi je na tom Laci, a bohužel, Lači, nevím, co se děje, byl na něj záběr na Bohemce, a to je tak jediný, co jsem viděl. Nikde nic, ticho po pěšině, takže asi nejspíš nebude do tohoto zápasu. No. Hmm. A myslíš, že teda zase bude ta stejná dvojka v záloze, co byla teďka, takže Sadílek a Jirinen, nebo tam zkusí dát zase toho Solbakena, který zatím jako nic moc nepředvádí, teda upřímně? Hele, typnul bych si možná toho Solbakena právě. Jo, Kairinen zůstane a uvidíme, třeba Solbakken se konečně chytne a do té nadstavby by to byl dobrý kůň, protože si myslím, že prostě Sadílek už nás asi ničím nepřekvapí, že všechno předved, a prostě to je taková, to je tak jako, není to špatný, není to zlý, je to odmakaný, ale prostě myslím si, že ta Sparta by měla najít někoho tvořivějšího, trošku pohlednějšího do té hry, ale zase oni to hážou ty auty s ním, takže záleží, co oni od toho zápasu, jak si to vyhodnotí, jestli tam budou čekat třeba, že budou hrát po křídlech, bude víc autů, víc příležitostí pro dlouhý auty následně pro Sadílka, to uvidíme, ale já bych radši tam viděl toho Solbakena v tomhle zápase. On zase, Baník má tu čtyřčlenou zálohu jako docela silnou. Jsou to takový jako minimálně dva z nich docela jako siloví, prostě soubojoví hráči, takže aby vás tam potom nepřetlačili, no, kdybyste tam měli dva tady ty techniky, ten Sadílek přece jenom mi zase přijde, že je trošku víc do soubojů, ten Solbakken mi přijde spíš takový, že se jako vyhejbá starostem na tom hřišti zatím, jako jo, včetně soubojů prostě, no. Neřekl bych, spíš má takový, vyzařuje to ze sebe z něj, tenhle ten pocit, co ty popisuješ. Nemyslím si, že to je ta jeho pravá tvář, že na tom hřišti fakt nechává všechno a neuhybá ze soubojů, ale působí hodně lehce, hodně dynamicky, svěže, takže možná to tak působí, jako že to je laxní a vyhýbá se, ale nemyslím si to. Myslím si, že do defenzivy on si vždycky odmakal to své, spíš by měl přijat do té ofenzivy, ale to i Sadílek. Oni jsou na tom zrovna oba dva úplně stejně, mi tak přijde v současnosti. Takže pokud bych si měl tipnout, jak to dopadne v sobotu na Letný, tak já tipuju, že Sparta vyhraje 3-1. Doufám 2-2, ale vidím to taky tak 3-1. Se obávám. 3-1, 3-2. Myslím si, že bohužel si myslím, že tenhle zápas dáte. No. Že na ten Baník to bude moc, a myslím si, že nastoupí Haraslín i Birmančevič, a že prostě budete ty jich pomalý neobratný stopady trhat jako z obou stran, a že se jim to vůbec nebude líbit. No. Záleží, jak jim pomůžou ty záložníci. No, Okay. No, v neděli přijede do Edenu Sigma Olomouc. Našel by si jednoduššího soupeře, proti kterému by si chtěl hrát ten příští zápas v český Fortuna lize? No, tak teď by to bylo skoro těžký, musím říct, protože za prý jim o nic moc nejde. I když poslední kolo vyhráli, že jo, v 10 doma proti Jablonci, což měl pak jako látal úplně úžasný teda rozhovor, kdy vole plival na svý hráče dost šíleným způsobem. Ty vole, abych nechtěl hrát po takovým kokotem, když můžu říct, jako fakt ani za nic, ty vole, jako za všechno můžou všichni, vole, jenom on je letadlo, nepříjemný, ty vole, takovej, nechtěl bych pod ním hrát. Nicméně Sigma jako asi po 7 kolech se jí podařilo, že ho zvítězit. V podstatě měli strašlivý start do jara, tehdy i trenér Jílek, který tam ještě byl, přiznal, že asi se jim úplně nepovedla jakoby načasovat, naplánovat příprava, že byli jako utavený na ten začátek. Pak byl odvolaný, zůstal tam, že asistent Jiří Saňák, který mu se vůbec jako
nedařilo to, což ostatně on byl tehdy i ve Spartě, byli spolu, ne? Tady ta dvojka, jo. No. A zůstal tam Saňák, pod kterým se jim taky nedařilo. Oni mají na jaře kolik? 8 bodů z 10 zápasů, jo. Tak to je dost jako katastrofální a vlastně potom podzimu to vypadalo s nima velice dobře, minimálně, že budou bojovat v té titulové skupině, že jo, nebo prostě v té nejvyšší skupině a pak šli jako úplně do háje a co já jsem se tak snažil jako je nějak jako nakoukat, tak mi přijde, že tam ten klub má spoustu svých problémů, že jo, možná se k tomu můžeme i dostat k prasečím hlavám, vole, a umělý krvi a boji vlastně s Ladislavem Minářem, jejich jako šéfem. A teď je to tam fakt jako úplně v hajzlu po fanouškovský stránce. Je mi líto fanoušků Sigmy, upřímně, protože něco takového jsme jako slávisti kdysi zažili, že jo, když ti ten klub likvidujou nějaký bafuňáři, který ve finále ho vole asi rozkrádají a je jim to jako úplně jedno vlastně, jako by to jméno, ta značka, prostě nejsou to ty srdcaři, ale jsou to nějaký vole joudové, kterým jde sami o sebe, tak to je taková frustrace, takový vztek a smutek, takže soucítím se Sigmákama. Na druhou stranu doufám, že jim zarazíme další hřeb teďka do jejich zármutku ale se Sigmou já nevím, posledních 10 zápasů máme 8 výher, 1 plichtu, naposledy nás obrali v Edenu v roce 2015 v obody, jo, takže a navíc fakt tam jako nevidím, nikdo tam nemá moc jako úplně dobrou formu z jejich hráčů. Jasně, Lukáš Juliš má 11 gólů v lize, jestli se nepletu, jeden z mála hráčů, který vlastně i na podzim, jako, teda i na jaře jako něco předvedli, no, ale myslíš si, že by mohl dát třeba gól Juliš v Edenu? No, já si nemyslím, že ta Olomouc by měla jako špatný hráče, nebo jakoby na fotbal si myslím, vždycky hezky kouká. Tam já vidím jiný problém a to je ten, že to je tým, který když je v těch průhonicích, tak ten se fakt komplet zesere. Tak to je prostě ta nevýhoda té Sigmy, že jak jede na jakýkoliv stadion, buď to Slávě nebo Sparty, tak vždycky tam nic nepředvede. Ustrašený fotbal a to se prostě nezmění ani v tomhletom kole, si myslím. A jestli Julda by mohl dát gól, ale asi mohl, protože kope penaltu, když by náhodou nějaká byla, ale jestli oni se jako vůbec dostanou do nějak poblíž tomu vápnu, no. Oni fakt mají zápasy, kdy já jsem je viděl vyhrát třeba na Baníku, kdy to ještě trénoval Lílek a ten fotbal nebyl vůbec špatný. Mně se tam od nich hrozně líbí Filip Zorvan, dlouhodobě prostě technický hráč. Když jsme se bavili o tom Beranovi, že chce jít do zahraničí, tak si myslím, že třeba Filip Zorvan je daleko před právě Beranem, daleko lepší kličky, skills jako než Beran. Takže mají tam zajímavý hráče. Ale když myslím si, že v bráně jsme nedávno hodnotili ten Kicks, taky jsme právě hodnotili ty strany, takže není tam vše v pořádku a myslím si něco podobného, jako ty si hodnotil s Baníkem, prostě byl bych rád za remízu, ale myslím si, že to nebude stačit, no, že není moc kde. Uvidíme, jaká na vás bude ležet ta deka, protože vy fakt díky tomuhle jednoduchému losu proti Olomouci, prostě vy se můžete jako vstát relativně rychle, nastřílet třeba 4 góly, otočit to skóre pro vás a hrajete o den díl než my, takže vy budete vědět, vy možná budete ještě pod větším tlakem, než si teďka v pondělí večer myslíme. Velký týmy se poznají podle mě podle toho, že občas to můžeš posrat, to se prostě stane, ale je to o tom taky, jak zareaguješ, jak se prostě zvedneš z toho failu. Takže to je něco, co budeme určitě chtít v tu neděli ukázat, že to byl prostě jenom takový blip a že se jako i hned vrátíme na tu vítěznou vlnu a reálně opravdu si myslím, že ta Sigma je strašně ideální soupeř pro tohle. Proti tomu Baníku ještě hráli jak takž dobře, ale potom tam měli fakt i zápasů, kde nepředvedli fakt jako nic a prohráli prostě doma s Pardubicema, venku ve Zlíně, jako těch porážek byly asi 4 v řadě, že jo, takže jakkoliv některý hráče tam docela dobrý mají, to jako souhlasím, Chvátal má docela dobrou formu, odháněl
se mu daří letos. Na ty si určitě budeme muset dávat pozor. Zase jim chybí docela dost hráčů teďka, nebo dost. Tak Spáčil dostal rudou. Macík, kterýho si zmiňoval, tak je podle mě zraněný. Teďka vlastně chytá brankář s příjmením Stopen, což mi přijde docela vtipný. A je to Čech teda, mladý kluk, ale přijde mi to docela jako dobrý jméno pro golmana Stopen. Ale nevím samozřejmě, jak to bude v neděli, jestli se Macík jako dá do pořádku trošku delší dobu, už jim chybí Vít Beneš a ještě Rusek je zraněný. Takže, jsem na tohleto zvědavej. U Slávie bude jaký hrát roli, jestli se dá dohromady David Douděra. Myslím si, že když to půjde, tak ho nebudeme riskovat. Jestli nebude 100% fit, tak ho jako nenasledíme. Ale doufám, že se i ten náš trenérský štáb poučí a že nasadí trošku jako jinou sestavu a že prostě to bude fakt jako diametrálně odlišný od toho, co jsme předváděli teďka v neděli, no. Zdravíme svými Samozřejmě tomu rozumíme jako koza, dvě kozy, vole, Petr Žili, no. A tak jako koza docela rozumí Petr Žili, že jo. Minimálně umí se žrat. Já bych pozdravil tomhle okýnku Davida, který píše, že byl vyhozen z ložnice. Tak Davide, nic si to nedělej, mě kvůli fotbal opustili všechny ženy, takže buď v To moje přítelkyně leží v ložnici a čeká v klídku a je úplně v pohodě. No, takže já jsem na to zvědavý, ale myslím si osobně, že to za nás dopadne, že to za nás dopadne dobře a že možná bude i třeba Jindra Trpišovský trošičku odvážnější s tou sestavou, než byl třeba v Plzni, že ji nasadíme přece jenom jako útočnější, ale jsem jako sám zvědavý, protože bude i on sám bude chtít určitě předvíst nějakou reakci a ten realizák na to, co bylo v neděli. Některý hráči ho nasrali, za fejry se kritizoval, že jo? A docela právem, že v tu neděli jako to nebylo od něj dobrý. Takže já jsem na to jako velice zvědav, ale myslím si, že to bude celkem v klidu za 3 body, no. že je tam přehrajem. Jo, no já určitě budu sledovat váš zápas, protože Spartu čeká Olomouc právě v tom posledním kole, aby jsme jí dali ten poslední hřebíček do té rakve, takže si myslím, že ona teďka bude mít pěkně tu rakev přitlučenou těma hřebíkama se spartianskýma s pražskýma týmama. Takže Olomouc těžký los, krize, nic závidíhodného. Uvidíme, asi se to musí přes léto nějak vyklidit ten bordílek a pokud se nevyklidí, tak bych měl docela obavy, že v tom dalším ročníku klidně Olomouc může i jít níž, protože je to nepohoda i pro ty hráče samotný v tomhletom hrát. Tam jsou problémy s jako placením hráčů, jsem slyšel, takže to jsou prostě zásadní problémy, kterým asi třeba procházela dřív Příbram, další týmy, takže takhle už na mě trošku ta Olomouc po těch pár kolech začíná působit. Přitom ten podzim, 5. místo, všechno vypadalo dobře a jak se to ten fotbal prostě dokáže otočit, je až neuvěřitelný. No. Tak ještě nám pověz tady, odpověz Honzovi, jak to vypadá na pravém beku. Hele, zareaguji, no já si myslím, že jako Tomáš Voček může hrát na pravém beku, ale v zápase, kdy jsme hodně dominantní a kdy tu obranu máme hodně vysoko a kdy to má jako relativně jednoduchý a může se to tam učit, protože zatím není prostě kreativní pravej back, jo? Je to spíš takový jako defenzivní pravej back svým způsobem a to se v té Plzně podle mě ukázalo, kdy ani neměl tu odvahu jako se vytáhnout vejš a strašně to zjednodušil plzeňský v obraně i jako ve spolupráci s tím v uvozovkách, ve spolupráci s tím Provim, který tam taky byl velice špatný, jo. Takže jsem pro v určitých typech zápasů, ale spíš za mě je to hráč buď do obrané trojky napravo, když už, anebo prostě stoper, rychlej stoper. Jo. Já bych radši prostě na tom pravém beku viděl buď samozřejmě Douděru, anebo třeba i Lukáše Masopustano, který mi tam taky přijde vlastně, i když už tam docela mockrát nezahrál tuhle sezonu, tak mi tam přijde vhodnější ve chvíli, kdy potřebuješ fakt jako tvořit a něco vymýšlet, protože to Vlčoun zatím úplně nemá. Ale myslím si, že potenciál tam bude. Rychlost jako má, ale
Fakt to není dribler a ani nemá nějaký zatím, nebo nepředvedl, krom snad prvního kola, kdy dával báječný balon za obranu, tak úplně super center nebo tak něco. No. Jo, já tady odpovím Matoušovi taky souhlas a Davidovi taky souhlas. Takže za Zafiris měla být červená v minulém kole a prostě Spartani nalítnou v tom posledním kole do Olomouce a Olomouc bude prostě rudá. No. Takže už mám lístek, mega se těším a bude to dobrý. No. Využijeme toho, že těm fanouškům se tam nechce a od toho horší to budou mít jejich hráči. No. Hráči Sigmy Olomouc v tom posledním kole doma. Tam to bude jak na Letný, si myslím. Já vím, že kluci tam dokonce jedou už sobotu, aby si mohli jít zapařit do Belmonda. Je to v plánu. Je to v plánu, no. OK. Hele, tak já myslím, že se asi pomalu naše jako část, kdy jsme dělali preview, asi chýlí ke konci, jestli nemáme ještě něco zásadního. Já ještě teda tipnu ten výsledek. Já si myslím, že je dáme 3-0 teda za mě. Já si myslím, že dáte 2-0. Já nepřeju tomu skóre, takže radši 2-0. Tady už ten gól každý hraje velkou roli, ale myslím si, že výhra to pro vás bude, ale jsem zvědavý na ten výkon předvedený. To rozebereme příště. Takže poslední část podcastu je kopyto kola. Koho jsi vybral tenhle ten víkend? Začni. Klidně začni. Ale já po delší době budu vyloženě si všímat jenom fotbalových kvalit a pokud se budeme bavit o fotbalových kvalitách, tak ty nejmenší předvedl v utkání Sparta Bohemians obránce Křapka, který fakt byl nejslabší v obou pražských zápasech nebo obou zápasech pražských S. A už jsem to zmiňoval, že to je styl divizního hráče, který byl úplně zatavený po dvou bazénech tam zpátky. Nevím, jestli nebyl třeba v nějaký ve viróze, nebo jestli to počasím bylo mu dobře, ale z těch záběrů v televizi fakt nevypadal, že je na tom zdravotně jako dobře, nebo že na to má. Takže za mě kopitem je Křapka. Hele, já dávám kolektivní kopito kola a dávám ho našemu realizáku tentokrát, vole, musím střílet do vlastních řad, protože za mě prostě to, jakým způsobem byl ten tým jako nepřipravený na ten zápas z Plzní, je jako fakt špatný a je potřeba to skritizovat. Jak říkám znova, nejsem tým, který nepatřím mezi lidi, kteří chtějí vyhazovat Trpišáka a podobně, fakt ne. Ale zároveň si myslím, že i v tom klubu by měl být kritizovatelnější jako v rámci klubu a i třeba v rámci jako fans. Prostě ono to není občas špatný si taky vyslechnout, když něco uděláš špatně a zamyslet se nad tím. Takže za mě prostě náš realizák tohleto kolo prostě prosral a ten tým nebyl prostě dobře připravený, takže ho dávám jim. Jo, a já si pamatuju, že když Sparta hrála v Plzni, tak jsem to kolo taky zvolil realizák. Prostě Lišák Koubek ukázal lupou na ty chyby, který ty pražský S mají v tom realizačním týmu, co by se možná dalo dělat líp, takže. Je to Lišák, vole, už by měl jít do důchodu, dědek, vole, už ho mám plný zuby, ty vole, vždycky nás, on má proti tomu Trpišákovi úplně neskutečnou bilanci, on má 6 výher a dvě prohry, jako jo. 6-8, no. A to hrál s Hradcem, vole, a tak, jako fakt, jako, a mě je sympatický ten dědek, jako jo, ale nemám ho rád. Jo, máme to podobně. Tak já bych hrozně rád poděkoval všem, kteří s námi strávili pondělní večer, snad budou dveře do ložnice otevřený u více lidí než jen u Davida. A já vám přeužijte si týden, bude relativně volno, koukneme ve čtvrtek na tu Plzeň, kde si typuju, že Fiorentina půjde pravděpodobně dál a vo víkendu nás čekají zápasy, které jsme vám představili. Takže hezký týden a mějte se hezky. Čau, děkuju i tobě, Franci. Já děkuju tobě a děkuju všem, kdo jste to s náma strávili teďka v pondělí, ale taky samozřejmě všem, kdo si nás pustíte ze záznamu. A i vás poprosím, dejte like videu,
a dejte si odběr, protože je to Road to 1000, takže chceme to splnit a budou samozřejmě i dobrý fotbaly. Teďka v týdnu bude Liga mistrů, která minulý týden byla strašně zajímavá. Já doufám, že Arsenal vole napraví špatný dojem, kdy mi ještě víc zkazil ten poslední víkend prohrou s Aston Villou, takže doufám, že sekne Bayern a na tu středu se strašně těším. Takže díky všem, mějte se fajn, bylo to super. Pa, pa. Čau.